Čau lidi, tady je Michal, já vás vítám u hry Minecraft. Ukážu vám příkazy na command block. Tady máte mě jako pana Učka. A jdeme první začít command blokem. Tady, teleportace. Ten, kdo to nezná, tak to když použijete, buď můžete použít tlačítko cokoliv. A když to použijete, tak se teleportujete. Ano, je to docela specifický, protože můžete to použít na jaký chcete souřadnice, ale musíte mít ty číslice. To se nastavuje tak, že jdete sem, tady kliknete, čekáte chvíli, trošku to trvá, než se to vlastně celý odehraje, ale zase to má výhodu, půjdete dolů. Ne, vlastně tady nahoru. A zakliknete tohle. Tak, tím pádem můžete teleportovat kam chcete, já jsem dál. Ukážu vám, jak se to píše. Jo, vlastně nemůžu, musím mít kreativ. Tak my si tady... kreativé. Ale to si pak ukážeme, ukážu vám, jak se to píše. Napíšete tp. Tohle to musíte napsat to s tím Aškem a p. Protože to vám ukazuje, že vy chcete teleportovat, že vy jste na tom teleportaci. Jo, to je stejný princip, já už jsem to používal mockrát. Jdeme na další command block a to je GIF. To, že si můžete givnout cokoliv, já jsem si teďka givnu torčky, ještě vám to jednou ukážu. Dám to sem a givnu si ještě jednou. A můžu takhle kolikrát budu chtít. Ukážu vám, jak se to píše. Napíšete GIF a to můžete jakoby že cokoliv, jo, jenom tam napište číslo, kolik toho potřebujete. Třeba tady napíšu... ne, počkej, to vlastně... Ono by to fungovalo, jo. Ale já si chci být jistý. Třeba command block, který tam píše co. Tak, a napíšeme 100. Tím pádem nám to dá 100 command bloku. A dalo nám tam stack až 36 command bloku. To je stovka a my jdeme na to dál. Já si to na chvilku stopnu lidi. OK lidi, udělali jsme toho spoustu, ukázal jsem GIF. Tohoto když použijete a můžete to použít na cokoliv budete chtít, na modrý, na cokoliv, jo. Tak, jdeme na další. Je den a noc. Den se píše takhle. Jenom napíšete tohle a napíšete tam den nebo noc. Tady vám to předvedu, že to funguje. Vlastně, že musím dát noc. Tady je noc, je to úplně napsaný stejně. Tak. Co je? Asi už vím, co je s tím. Já mám asi zaplej ten. Nemám. Tak by to mělo jít. Lidi, přísahám, že tohle to takhle funguje. No nic, lidi, k tomu se asi vrátíme, pa. Já víte co? Takhle vám to ukážu, jo? Jdeme sem, dáme noc, tak a tady je den, noc, den, jo lidi, další je, aby vám zůstaly všechny věci, běž krávo, aby nám zůstaly všechny věci lidi, tak napíšete tohleto do toho command bloku, musíte napíšet true. Tady když to tam nenapíšete, tak se vám tohle to neobjeví a nebude vám to fungovat. Funguje to na všechny itemy, takže teďka řekněme, že já si tady dám ty command bloky. Tohle a tohle. Vmáčknu. Tady si dáme survival. To si pak ukážeme. A tady si dáme lomeno. Ne, to není lomeno vlastně. Lomeno kill.
to už nevím napsat kill. Lomeno. Nemá to být dálky. Umřel jsem a zůstaly mi všechny věci. Jak vidíte lidi, ještě vám ukážu, jak se to píše. Píše se to takhle. Napíšete game mode rule caping true. A když tam nenapíšete to true, tak to nebude fungovat. A jinak tam vlastně můžete použít cokoliv. Já vám to ukážu. Když si tady zadám do překladače lomeno ga me mode, ne, já nechci mode, game ru game rule ale já nechci tohle. Tady máte všechno napsané, co můžete použít, funkčnost a tak. Třeba Naturine. To je zase jakoby, že na životy, že všichni budou mít dost životů a my jdeme na další command block, to je Survival a Creative. Survival je hlavně v tom dobrý, že vlastně vám to dá Survival. Čekte, já si musím dát mlíkou. Omylem jsem zase šel někam, kam se neměl. Nebo na to někdo stoupil. No nic, survival, kreativ, to je lehký, a survival taky. Ukážu vám, jak to funguje. Tady, když si sem vlezete, napíšete game mode 1 a musíte napsat to s tím Ačkem a Pčkem. Teď když to nenapíšete, tak vlastně to neuděláte a když budete mít nastavený normálně v tom Minecraftu, tak můžete tam udělat i spektátora. Myslím, že spektátor je dvojka nebo trojka, tak já nevím. Text. Třeba napsat text. Dejte like. To byste mohli, když... Vlastně je to na vás, pokud vás toho to bude bavit, tak vážně dejte ten like, když nám to teda říká command block. A lidi, máme ještě jednu věc. Čím víc tam stoupnete, tím nejvíc se to ukáže, takže teďka, když tam půjdu hodněkrát, se to ukáže. Ukážu vám, jak se to píše, napíšete tohleto. Ale jestli to chcete mít baremně, tak to uděláte jinak. Pokud znáte všichni tohleto písmo, tady ho máte. Teďka, co jsem tam napsal, tak to je to písmo, v kterém můžete dělat ty barvy a jednička. Můžete tam dát šestku, můžete tam dát i tuhletu. Ale nejradši, co mám, tak je nula, protože je černá. A vlastně tam teďka můžete napsat čokoliv. YouTube. Jo. Tady to vám zmizí a teďka jakoby vlastně tam můžete dát YouTube. Tak. Jsme teďka na efektech. Efekty to všichni znáte. Všichni pijete ty blbý lahvičky a určitě vám to už vadí. Ale nic se nedějte, můžete dělat jaký chcete efekty v tom command bloku. Já jsem nikdy dal jump boost. Tady je. Do kolika ho mám. A teďka, když vyskočím, tak vyskočím co nejvíc. Jak vidíte. Můžete tam dát jakýkoliv číslo, kromě stovku. Tu tam dát nesmíte. Protože když tam dáte tu stovku, tak vlastně vám to k ničemu nepomůže. Kde jsme byli? Jo, efekt. Jo lidi, takže vám to moc nepomůže, je dobrý používat hodně mlíka. Je to z důvodu toho, že to mlíko ten efekt dá pryč. A vlastně tam můžete napsat jakýkoliv, já vám ukážu, jak se to píše, napíšete lomeno efekt, dáte tam zase to Ačko z P a je tam Jumboost 99, ale jestli tam chcete dát speed, tak speed se vlastně dělá trošku jinak. Tohle jenom napíšete speed.
a napíšete číslo, takže 10 a 18. A vidíte, mám 10, 18 a vlastně teďka můžu běhat. Tam to moc nepomůže. No a teď jsem ztratil koman. Ne, nestratil, tamhle to je. Vidíte lidi, a my si tam doletíme. Takže, efekty tam vlastně můžete dávat jakýkoliv. Jenom co vám var, co vás jako doporučuji, tak tam nedávejte efekt neviditelnosti, protože pak už se toho nezbavíte. Tak jdeme na další efekt, to je úmrtí všech zvířatů a všech mobů, takže když tady budete mít nějakého moba, tak když stoupnete tak do 150 metrů, tak zabije všechny mobil. Tady máte dva koně a teď když půjdeme a stoupneme na to, tak zemřou. Předvedu. Dáme tu creepery. Stoupneme na to a umřeli. Jo, takže takhle můžete vlastně dělat farmu. Jo, záleží to čistě na vás. Jo, lidi, a vlastně to je... Tohoto je vlastně dobrý, když používáte. Píše se to takhle. Napište to takhle, jak já to píšu, jinak to nedokážete udělat. Jediný, co doporučuji, nedávejte to na Chany a Respert. Dejte to jenom na ten impuls. To vám to ukazuje, co všechno dělá. A vlastně je to dobré, protože když se koukne tamhle ty koně, tak umřou. A je to vlastně docela dobrý, když tohle používáte při třeba nějakým hráčům. Když sem vlezou spoustu hráčů, tak je můžete zabít jediným vlastně tisknutím, nebo chozením, nebo páčkem. Tak, další je portal. Portal, vy si řeknete, na co portal? Teď vlastně si můžu udělat to, ale že si můžu udělat z obsidiánu portal. Ale má to jednu nevýhodu, že třeba když tam dáte postel, tak vám to vybouchne. Tady naopak ten portal ukáže vám, jak to funguje, ale ještě než to ukážu, chci stát survival. Survival a... nějaký efekt. Já si tady trošku změním číslo. Jo, vlastně nemůžu. Tak to použijem. Portál. Čekajte, já nejdřív zabiju tohodle. Tady vlastně už máme portál. Jakmile na to stoupnete, tak tady máte porta a můžeme si teleportovat, já vám to ukážu, vidíte, teleportuje mě to. Ale my se teleportovat nechcem, pokud to chcete vidět, tak budu natáčet z Brusu nový Minecraft sérii, takže to tam můžete vidět, že udělám tenhle ten portál. Je to docela zajímavý, že tohle funguje a vlastně to můžete i zvýšit, zmenšit, vlastně dělat cokoliv chcete, já dám ještě den. Ten den je skvělej a je škoda, že nefungují večer. To je survival. Potřebuji kreativ. A ano, YouTube. Omlouvám se, že se mi to takhle teďka seklo, protože ona vlastně není na tohle zvyklý. A vlastně ten portál můžete používat jakkoliv. Jediné, co doporučím, tak je vlastně... Když na něj vlezete, tak hnedka vás teleportne a my se vlastně můžeme kouknout, jak nás to teleportne, až tam budeme, tak vám nevědět. Tak jo lidi, jsme tady, vidíte, teleportoval nás to a my jdeme spát. A lidi, vytvoří se vám další portál, takže doporučuji tohle ten takovýhle portál dělat, protože to máte vlastně jednou, projdete a jste tam víckrát. Já najdu zpátky byt a hned... No nic lidi, já už to teda tady budu muset ukončit, tam děkuji, jste se koukali. Dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte sdílet tohoto video. Já se teda s váma loučím a u další tyhle hry
zase command bloku, pokud budete chtít ale další díl, tak tam nasázíte spoustu lajků a napište mi to. A já se vám loučím a u další tyhle hry zase ahoj.